mladší žáci se nám přistává Lešná, na dvojce máme přichystanou Bystřicku, na jedničku se nám potom bude chystat Liptal, na dvojku Jarcová, potom na jedničce opět bude Veselá, na dvojce budou Bernardice, na jedničce bude Ožnice v prvním kole a Jičina půjde na dvojku. Dělej! To máme kategorii mladších žáků, která se nám za malou chvilku rozběhne na základě... Zaberte! Čavo, zaber! Jde na to, dělej! Takže domácí dokončili v čase 16:84 na pravo bylo zhořeno v 15:60.